všechny. Dneska si spolu zahrajeme opět druhý díl stavění nemocnice, neboli Hospital Tycoon. No a já si tady jdu vybírat prachy. No trochu jsem farmil, no trochu víc. Máme ten hodně věcí. Vážně jsem začínal se 100 000. A ani ne minuta. A mám 38 000, aspoň, že mám těch 40 kurně a nechci nic za robusty. Boom. A boom. Food, jídlo nechci. Počkat, doufám, že tu bude zaměstnanec zadarmo. V tam té kabince absolutně nepracuju. Ale já nechci. Rebirty si musím udělat až... No. No, už mám 165. No, mám prostě... jak se to... Hele, už mám druhý patro, spodní mám kompletně dodělaný. Tak, bude další pás, konečně. Doufám, že budu moct pracovat i já. Počkat, já nechci pracovat. 12 000, už 13, takže už tady borka maka 150 000, to se liné. Jaká mám teprve 50. No tak 100 000 to je poměrně asi normální cena. No tady je to pro mě doslova. Tak já konečně mám 155 000. 21 000. No tak doufám aspoň, že budeš teda vydělávat hodně ty palice. A co jako tohle? Že to je parkoviště. Parkoviště a už nemám prachy děkujem za skoro 200 000. A já jako jdu nahoru. Nazdar, makejte, no. Makejte jako. Hele, jako makejte. Co to? Že to vydává 100 000 už. Mám z vás radost, ale nemám na dalšího zaměstnance. Ty vůbec, teď už mám 400 000. No tak to se ale bude vydělávat rychle. Teď mám už 50 000. 100 000, hej. No tak mám z vás radost. Ale teďka potřebujeme 660. Nedělám si srandu, 660. Tak. Já tady půjdu farmit. Třeba 1 000 000. Tak já se vám ozvu, až budu mít ten 1 000 000. Moje postavička si tady mezi tím vykračuje. Hej, já nechci. Hehehe. Já si tady budu vykračovat a už budu mít svůj první 1 000 000. Yes. Mám 1 000 000. 1 000 000 jako. Škoda, že na YouTube batanu. To je škoda. Takže koupuj lidi. Co jsem to řekl?
koupí a makejte, já bych vám taky rád mohl. Počkat, já budu pomáhat teda dole. No tak já půjdu i pomáhat dole a ozvu se vám pak. Já klikám o success. Co jsem důdal, já nechci být pes. Tak já si jdu pro prachy skoro 1 milion. Já si nestěžuju, že jo. Podle mě, až budeme mít třeba 3 patro, tak tam bude normální úplně 1 milion. Ale on jde získat a já jsem si spadnul do No já už máme si tím 2 miliony, mezi tím jsem sešlehal i týpka. Tady za 560 něco koupím. Je to docela dobrá hra. Ježišmarja, dejte mi to. Děkuji. Jdeme vařit pervity. Ježiš, já doufám, že se na to nekoukají vaši rodiče. Já jdu koupit tohle. No, ty tady máš kolvu. Můžeš mi říct, za co? Na co? Je to zlatý hajzl papír? Ježišmarja, co tohle tady máme za pracovníky? Já jdu vydělávat zase. No a koukám, že bych potřebovala i já vyléčit, protože jak si mám takový smutovaný oči jako ty Vugo, teď jsem ale fešák. Ty Vugo, kdo tohle vymyslel kdy? Proč Počkat, teď mi tady vyjel znak. Prej to a dohromady to už bylo 10 milionů. Tak, mám to. Počkat, nám už tady budou takhle padat startropy, které jako budou hodně dobrý, jo? No tak to je styl jako. Nic nemůže být bez stylu. Já už mám AKčko dokonce. Já tady pokupuju úplně všechno prostě. Dokud mi teda nesmysejí prachy. Který mi právě zmizely do prdele. Tak. Koupit. A nabrat. Počkat. Jak teďka je, ne? Našetřil jsem, viděl jsem, koupil jsem. Bylo to hrozně, já vím. Co to jsem za youtubera. Lidi, víte, jak jsem vám říkal o tom člověku, co mě sešlehal s tím mečem? A já jsem ho pak sešlehal, tak já se mu jdu pomstit. No jak si, byl to jiný týpek, ten mě už sešlehl úplně mečem. No a já mám 2 miliony, takže jdu něco koupit ještě. Koupil jsem 2. Koupil jsem 2. Koupil jsem 3. Koupil jsem 1. Koupil jsem 1. A nic už nemám. Takže se tady s pokladnicí rozloučíme, kterou teďka sešlehám mečem. A počkat, to má být family friendly, ne? Takže
já tady budu stát na stole a u dalšího videa. Čau, čau.